fakt krásný, jako nemám slov, asi určitě nejistší místo, na kterým jsem prostě v životě byl, je to ty vole totální masakr. Takže už tady akorát bordu na dobrodružství po 5 ostrovech. Do minulé ta jolka právě na konec. Takže dobrodružství právě začíná. Fakt jsem nečekal, že na tomhle ostrově budou nějaký autobusy, každopádně jsem otevřel Google mapy a zjistil jsem, že jo, takže vám to tady může občas dost usnadnit vaše cesty. Takže už jsem dal dohromady dnešní plán, konečně jsem všechno zbalil dohromady, je to těžký jako kráva, má to asi tak 14 kg tam batoh. Dnešní plán zní vydat se ke krásným vodopádům, přespat v jednom campsiteu, který je hnedka za nima a zároveň nějak tam dostopovat, dojít pěšky, je to 20 kiláků, jenom těm vodopádům, do toho campsiteu asi 25. Takže plán ideální a uvidíme, jak se tam dostanu. Tak nějak takhle tady vypadá místní supermarket, což jdete tady lednici, pračku, reprák a nebo třeba na dobí. Koupil jsem tady nějaké prošlé potraviny, je to všem tady úplně jedno, třeba půl roku prošlé věci a nic moc jiného tam nebylo. Každopádně vzal jsem, co bylo a volím teďka směr, jedna vychytka na jezera. Jede auto, takže vyzkouším štěstí, je tamhle za rohem už. Nevyšlo to, takže pokračuji dále na této krásné cestě. Nevěřím, že je tady rovina, asi po 4 kilometrech. Krása proti tomuto. Já jsem se dobelhal na vyhlídku číslo 1 mistra drona, ale jdu to tady pořádně čekuju, jak to tady vypadá z ptačí perspektivy. Jenom pro představu, můj plán je dojít tamhle za to horní jezero. Tak za ním je právě ten kemp a zároveň jedna mega krásná pláž nebo vyhlídka, nebo co to má být vlastně. Tak tam chci dnes dojít. Každopádně, co se týče stupovací situace, tak jsem celou dobu napočítal asi 4 auta. A jdu to už asi 2 nebo 3 hodiny, takže vypadá to s tím fakt nadějně. Máme tady další update a to je ten, že jsem zjistil, že s tím 13-kilovým batohem se tady úplně dobře nechodí u těchto kopců. Takže je to docela záhul. Já jsem si dal asi půl hodiny pauzičku a vydal jsem se dále. Teďka ještě na jednom jehlídku k jednomu jezeru, které je prakticky po té hlavní cestě, kde bych můj někoho stopnout konečně. A uvidíme, no. Díval jsem se a je to trošku dál, než jsem si myslel, je to ještě 6 hodin pěšky tady odsaď nějakých 25 kiláků. Takže štreka lidová. A teď, když jsem tady na vyhlídce a chci si to konečně natočit, tak dolů jde nějaký mistr formář, tyhle to trký třeba 80. Zrovna bych tady zastopoval, ale každopádně špatný timing trošku nevadí. Další neúspěšný stop. Druhý, co zastavil a opět jde na druhou stranu. Ty vodopády jsou normálně nějaký zakletý, ty brďo. Ještě jsem se to rozhodl otočit úplně na druhou stranu, než mám jít a přidat si kelák k cestě a to tady na vyhlídku, co je 150 metrů. Ty výhledy z ní jsou fakt brutální, takže už se těším. Pak už konečně vodopády a ten park vedle toho. Chtěl jsem to tady prozkoumat, ale zjistil jsem, že nepřístupné a měl by tady být super výhled na ty vodopády tady z té strany, ale prostě není tady přes ty listy, já ani nevím, co je to za kytku doteď vidět. Takže teďka to projdu rychle nazpátek a nemůžu se dočkat, až tady pošlu mistra drona a udělám tady nějaký geniální záběry, to se přece sluší na takovémto místě. Po této krásné výhlídce nám tady začíná trochu poprchávat, takže doufám, že se nějak moc nerozprší. Je to ještě hodina a půl zhruba do toho kempu, takže doufám, že dojdu suchu a zároveň, že bude v noci sucho a nebude pršet, protože nerad bych spal jenom v tom spacáku v dešti. Tak jsem konečně dorazil tady do té vesničky na západě ostrova. Mám tady úplně sundaný ramena z toho, jak řežil batoh. Každopádně konečně jsem tady. Jdu se teďka do toho kempu, tady je tady asi 300 metrů. Pokoupím nějakou vodu a tak v obchodě. Ještě je tady vodopád malý, tak tomu se půjdu asi podívat. A možná do něj vlezu, uvidím. A mise úspěšná. Takže už jsem tady pokoupil kvalitní kalorie a jdu se ubytovat takzvaně. Obchod velice zajímavá zkušenost. Bylo to tam, že jsme tam byli jak za Komančů, takzvaně. Ve frontě všichni, takže pokračujeme dále. Kemp nalezen. Jsou tu 2 stany. Asi to pošlu tady vlevo, když to zase budu mít dál, když bych někam chtěl jít. Tady bych to někam poslal rovnou.
Jdu tady ještě po tom, co jsem si nějak refreshnul, a testovat bazénky v oceánu, takový, co mají tady na několika ostrovech, snad je na každém vytvořený právě oceánu. Pokud to budu asi pomalu zalemit, ono je 8, takže tady pobydu, něco ještě pak asi udělám, nějaký letenky a budu si schrupnout. Koupačka úspěšně dokončena, bylo to mega cool a mají tu vysprchy hnedka vedle, takže jsem fresh. Hnedka vedle toho campsiteu je nějaký místní snack bar, takže vyzkouším, jestli tam budou mít něco k snědku. Ještě takhle večer je asi 9, když tady zavírá většinou 11, ale uvidíme. Takže čeknu ještě místní kuchyni tady. Stal jsem tady v skutku vynález a zapípá to, až to bude ready a to tady pomohlo k mekáči, takže je zajímavé místo. A západ ready. Milu rocky v noci. Máme tady další krásný den, počasí je velice dobré. Proběh tady na mě mravenčí útok přes noc. Tady to všechno černý jsou mravenci, takže byla celkem zajímavá noc, ale přežil jsem to. Je to tu v okolí krása. To se absolutně nezajímá, že v tomhle spím, ale tak ať si poleží, že? Potom co dopiju tento geniální Tima drink, tak se vydám tady k těm vodopádům konečně ještě zblízka. Pak se vrátím od těch vodopádů, tady spomenu věci a půjdu takhle podél pobřeží. 5-hodinový hike až do Pantralgány, kde jsem si vzal hostel, protože mě to trošku rozbilo, tady to spaní venku a v tom spacáku to asi není úplně ideální nápad. Vzhledem tomu, jak jsem rozbitej, už z předchozí dnu mám furt dreamu a teď začalo úplně bolet v krku, takže jsem to switchnul na hostel a zároveň pak ještě projedu chodní pobřeží na jednu stranu aspoň. Takže tady jsem pohodil botoch a zdrhám na ty vodopády. Každopádně si tady ještě půjdeme příběh o tom, co bych názorech fakt nečekal, že se může stát. A to je to, že jsme byli v takových termálech, co jsou vlastně v oceánu. Tam přitékají takový horký prameny, prostě jsme se tam byli koupat a tam se chodí v noci, když je prostě low tide, tak jsme tam byli, byl tam jeden týpek z toho coworkingu a nechal se tam botoch právě, jakože na pobřeží řekněme. A normálně jsem tam začal někdo v tom hrabat, vzal mu týpek peněženku a začal zdrhat, prostě na Azorech, kdybych to fakt nečekal nějaký místní. Takže další stop úspěšný, takže krása. K tomu týpkovi, no prostě jsem tam začal hrabat v věcech. Ukradl mu peníženku, nakonec mu ji teda vrátil, zavolali policajty. Vrátila se mu i peníženka, i peníze všechny. Každopádně dávejte si bacha všude ve světě i na Azorech, anebo ať už budete třeba v Monaku, kde se teda nekrade údajně vůbec, ale tady bych to taky fakt nečekal a stalo se to, takže dejte si na to pozor všude na cestách. Tohle je brutální, ještě lepší jak ze zhora. A to znamená jediný, Mr. Špaček lítací jde do akce. Tenhle týpek stejně jako sleduje tady toho Špačka, tak sledoval mýho lítacího Špačka a podhledal na nebi. Tak tohle bylo úplně nejvíc, protože týpek podhledal toho drona na nebi, když byl třeba 200 metrů vysoko. Furt dron, nebo říkám, no vysoko je. A nevěděl jsem taky, jak mu to mám říct, protože v portugalské jako my nemluvím, takže nějaký asi místní správce lesa, proč tam sledoval nějaký opták, měl tam nějaký hřebíky nebo nevím, co tam dělal. Ale žije tady v tom Fáši Grande, který je hnedka vedle. Takže zajímavá zkušenost s místním, nevím, co to bylo, správcem lesa. Two of them don't stay, you get wrong. Týpek měl v autě tak 28-25 stupňů, takže jsem se dost spotil, ale bohužel byl skoro hluchý, takže mi moc nerozuměl, nebo spíš neslyšel vůbec, co říkám. Nakonec to skončil, jsem z Německa, takže Hallo mein Freundin aus Bundesrepublik Deutschland, takže do Schlandu a teď si jdu tady vyzvednout svůj batoh a doufám, že tam stále bude, ale jo, vidím ho tam. Vše v pořádku, akce, schovej batoh a jdi se podívat na vodopády, dopadla úspěšně. Takže změna plánu, teď se volil ještě na to číslo pro jistotu, co je na bookingu, aby našel špatně. Čirou náhodou jim to dalo tu adresu úplně na druhou stranu ostrova, do Pantralgády, kde je vlastně ulice, co se jmenuje úplně stejně. Ale já se nenechal chytat, ověřil jsem si situaci, ověřujte si fakta. A tady už hodně přímo ping house hostel, akorát to prostě není vůbec vidět, že to okolo toho. Takže teď už to vidím vlastně tady správně. Každopádně, tohle je úplně první hostel na celém ostrově a já jsem byl jeho prvním hostem, takže jsem byl velice poctěn. A doporučuji vám se tady ubytovat, protože je tam fakt super personál a stojí to za to. Takže já už jsem se teďka refreshnul a jdu tady vyzkoušet místní obídek, který by měl být nějakou formou bufetu, jestli to chápu. A když tam nebude, tak si dám něco z menu normálně. Takže ubytováno a valím tam. Takže jsem skončil tam, kde včera a dal jsem pastel jako dezertér před hlavním jídlem a dvakrát kebab, protože ta porce nebyla úplně velká včera. Atlantický kebab za 3,50 euro jeden. Ta porce je taková akorát, takže jsem vzal dva. Abych neměl hladík. Yeah,
Takže už jsme tady dorazili k tomu vodopádu a je to fakt brutální, protože tady je prostě stezka, která vede uprostřed něčeho, prostě les a je mi prostě stezka vykamenitá, tam jsou prostě přímo i schody v tom. Já to nechápu, jestli s tím prostě mohli vůbec takhle dělat, že Azorčani, a je to jako brutální prostě. Nemám slov, prostě tady není nic, tady je les, hortenzie a tyhle listovníky. A nic jiného, je prostě takhle přímo cesta k tomu udělaná, no já to nepovídám, je to fakt mega krásný. Tak k tomuhle skutku nemám slov, nevím co k tomu říct. Je to extrém! Protože už jsem se dneska nudil, tak jsem se vydal na menší hike ze západu ostrova na severostrova. Je to vlastně z jednoho města do druhého podél celého pobřeží. A normálně tady mají i posekanou trávu, takže dost hustý, jak se o to starají. Každopádně je to docela masakr. A myslel jsem si, že to ještě stihnu na spátek, protože dohromady to nějakých 5-6 hodin a vyšel jsem někdy ve 3. Takže předtím ještě než se setní. Teď už to tak moc dobře nevidím, protože je to fakt docela náročný a je to strmý jako kráva. Ale jednoho dne tam dojdu. A tamhle to malý zadu je úplně nejzápadnější bod celý Evropy. Ne tenhle ostrov, ale tam ten ostrůvek malý. Tamhle vzadu jsem právě začal svůj trip, takže to není úplně daleko a je to doopravdy celkem náročná cesta, ale mají to vyznačený. Takže jako masakr, že tady se s tím prostě jak piplej. Dělají tady různý prostě tady ty schůdky, zábradlí a tak je to prostě masakr. Myslím si, že už se blížím k vrcholu. Teď jsem skoro přišel od drona, protože ten je vítr jako kráva z té západní strany a ten dron to vůbec nedával, takže mě to trochu táhlo tady do toho útesu. Pokračuji po této krásné cestě dál, už jsem tady na tom nejvyšším bodu si myslím, takže za chvíli už to půjde dolů konečně. I když uvidíme, jestli to je výhra nebo jestli to bude spíš horší. Tady už je líp vidět i ten nejzápadnější bod Evropy a já tady pokračuji touto krásnou cestou přímo do Pontdelgády. A tady už je cedule Faja Grande, což znamená, že už prostě jsem došel velice druhou stranu a ne, už Pontdelgády směrem tam. Ale jede jsem tamhle za kopečkem hnedka další auto, takže pokus číslo 2. Takže věřil jsem a fakt to vyšlo. Jsem teďka v hlavním městě už a pokusím se dostopovat ještě před tmou na zpátek do mého města, takže snad se mi to povede, teď jdu tady akorát vedle letiště a musím tady dojít na hlavní. Takže já už jsem to všechno povalil pořádně, vydal jsem se z toho stelu už teďka do hlavního města. Včerejší cesta na zpátek dopadla, takže už jsem pak musel vzít taxíka z toho hlavního města. Každopádně furt jsem dal 30 kiláků, asi dal 25. To bylo tak napůl úspěšné, ale lepší než to jde celý taxíkem. Každopádně teď už trávalím do přístavu, tady už jsem vlastně skoro tam. Pojedu teďka na další ostrov, už na Korvo. Vzhledem tomu, že vlny na druhé straně ostrova byly docela brutální, tak doufám, že to nebude nic hroznýho, ale no, uvidíme. Budu nejspíš docela mokrej. Nevynechal jsem ani Korvo, který teda není moc daleko, ale vydat se tam nebyl úplně nejlepší nápad, protože bylo hrozný počasí a jenom jsem tam úplně dostal totální alergický záchvat. A dál už jsem se vydal na poslední dva ostrovy, kde jsem ještě nebyl, a to je Fayal a São Jorge, takže děkuju za sledování tohle videa, hoďte like a odběr a vidíme se zase příště.